Vítám vás u dalšího víkendu, milí blíženci, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Snažíte se mít nějakým způsobem jakoby více rádi, najít svoji jakoby hodnotu a co to všechno jakoby ve své podstatě je. Do toho dáváte hodně, jakoby, hodně energie, hodně jakoby, síly. Jste jakoby, k tomu jakoby, nějak i vnitřně jakoby, odhodlání. Je to vaše jakoby, nějaký přesvědčení? To, že se teď momentálně v nějakých věcech ve svém životě cítíte sami, zase na jednu stranu, jakoby v té samotě v nějakých věcech, ono vás to nutí jakoby hodně přemýšlet a mít svoje určitý plány. Plány, které ale budou jenom vaše. Máte spoustu jakoby plánů, návrhů, co byste v tom životě jakoby chtěli dělat. Co byste v tom životě chtěli něco jakoby i změnit? Nějaké věci jako máte jakoby v hlavě, přemýšlíte nad tím a více teďka jakoby nějakým způsobem chcete být sami se sebou a využít nějak tu samotu v určitý svůj prospěch. Využít toho pro svoje plány, pro svoje něco realizovat, něco si plnit. Někdo si tam chce i plnit nějaký svůj určitý sen. A ví, že aby se mu ten sen nějakým způsobem jakoby i splnil. Že klíčový je mít jakoby i se rád. To, že pracujete na tom, jakoby na nějakých z těch svých vnitřních ještě i hodnotách, je něco ale, co nepouštíte do éteru. Není to něco, co byste čím byste se měli pod sebou jakoby chlubit, nebo že tohle na tom zrovna vy sami za sebe jakoby pracujete. Celkově do svých jakoby plánů, to, co vy chcete udělat, tomu jakoby nemáte pod sebou nějakým způsobem se jakoby svěřovat, protože to už byste, kdybyste to jakoby se chtěli svěřovat, tak někteří z vás to mají třeba nastavený třeba i tak, že už by se za něco museli zpovídat, a vy se zpovídat teď momentálně nechcete, nemáte potřebu. Jsou věci, které si chcete udělat po svým, chcete věci vyřešit si podle sebe a realizovat podle sebe a chcete žít podle sebe. A nemáte jakoby tu potřebu, aby vám do tohohle někdo jakoby i zasahoval, mluvil a dával vám nějaký životní řád. Vy nechcete mít všechno jakoby tak jakoby úplně nalinkovaný, jen protože nikdo by vám to chtěl jakoby nalinkovat, nechcete nechat se sebou vojat. Chcete nějaké jakoby věci dokázat jakoby i sami sobě. Někdo má i tendenci jakoby dokázat nějaké věci i sami sobě a pro sebe. Tahle ta osoba
jakoby nepřijímá a nechce slyšet jakoby nic, co se týká vás, vašeho předsevzetí, vašich nějakých určitých postojů. Tahle ta osoba jakoby o tom nechce jakoby ve své podstatě nic jakoby vědět, nechce být toho součástí, nechce se toho jakoby účastnit. A vy už ani nemáte potřebu jí tohleto, jakoby říkat, co budete jakoby dělat dál a nedělat. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.